Daniel Mareček je opravdu hrdinou zápasu, Danieli, tak nakonec jste zpětně rád, že se kluby takhle dohodly a mohl jste naskočit? No tak to jsem strašně rád, takhle jsem si to i představoval, říkal jsem, že dám dva góly, tak se to splnilo a naštěstí jsme získali důležitý tři body. Máte dobrou představivost, teď si budete představovat, že se Boleslav vyšplhá do skupiny o titul? No to doufám, teď nás čekají důležitý tři zápasy, hrajeme na Baníku s Teplicema a s Jabloncem, všichni jsou kolem nás, tak doufám, že to zvládneme a vyšplháme se ke konci ligy takhle nahoru. U toho prvního gólu to byla krásná rána, pohotová reakce z vaší strany. Jo, myslím, že Šimi to tam krásně nacentroval, já jsem to viděl na poslední chvíli a jenom takový instinkt a naštěstí to tam spadlo. Třikrát jste v utkání prohrávali, nakonec berete všechny tři body, hurá, hurá, hurá. No hurá nakonec, ale vždycky jsme se už nadechli, už jsme si mysleli, že to půjde a najednou dlouhej nákop a penalta a 3-2 zase, tak jsme říkali, že to snad není možný. Naštěstí jsme skopili všechny síly a zvládli jsme to. Nebyli jste třeba svázaní trošku tím, že v posledním utkání jste také hráli proti 10 a jak to dopadlo? No, tak jako nevím, jestli svázaný, ale vždycky je to takový, že ten soupeř už fakt zaleze a čeká na ty breaky. A my po střelném gólu absolutně nechápu, že si necháme takhle lacině dát na 3-2. Trenér Bohemky Jaroslav Veselý vám pogratuloval k tomu, co se vám dneska povedlo, co na to říkáte? Tak já taky Bohemce přeju všechno dobrý a myslím si, že takhle je to ideální konec. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji.